Milí přátelé, ti z vás, kteří jste se přihlásili do soutěže o volnou vstupenku na křestné knihy, bylo vás hodně. Došlo zhruba 70 e-mailů, ale většina z vás chybovala špatně. Křest se neuskuteční 10. září, ale až 18. září. Bohužel správně uhádli pouze dva zúčastnění. Tady vlastně v této nádobce mám schovaná jejich jména. A teď vylosuju vlastně jediného výherce. Takže teď z těchto dvou papírků jeden se zúčastní. Takže otevírám a výhercem je Monika Eberlová Butoves. Já blahopřeji a posílám samozřejmě pozvání. Jinak děkuji, že jste se všichni zúčastnili tohoto losování a přece jenom ještě ti z vás, kteří se nedostali tímto losováním na křest, můžete si ještě zakoupit VIP vstupenky. Informace najdete jak na mém webu, tak i na Facebooku. Krásný den, děkuji, hezký den.